Vítejte u dnešního tutoriálu, který je evidentně inspirovaný přírodou. Nedávno jsem byla na procházce s Johankou v lese a právě okolní příroda mě inspirovala k tomuto líčení. Nenazvala bych to asi tak úplně přímo strom, ale je to takové stromové stvoření. Začneme s tím, jak jsem vytvořila masku. Za pomocí metody smíchání tekutého latexu s moukou jsem vytvořila kaši. Rozdílné je tentokrát použití hrubé mouky místo hladké. Výsledné těstíčko je pak mnohem hustší a má texturu velmi podobnou textuře kmene stromu. Nejdříve jsem nanesla pastu na odlitek obličeje, trochu poupravila tvar a povrch za pomocí špachtličky a okraje zapracovala prstem namočeným do tekutého latexu, aby se mi prst nepřilepil k masce. Také jsem vytvořila stejnou metodou pár samostatných kousků, které poté přilepím na dekolt pro dokončení celkového vzhledu. A upřímně tady platí, že čím nepravidelnější, tím lepší. Uschlou masku i kousky jsem poté nabarvila vodou ředitelnými barvami, na tuto zelenohnědou barvu a upřímně prostě jsem se snažila co nejvíc napodobit barvu kmene. Hodně té textuře pomohlo i závěrečné dodání bílé barvy na vrcholky. Do nejhlubších záhybů jsem naopak dala trochu černé. Upřímně není špatný nebo dobrý způsob, prostě nechte pracovat vaši fantazii a případně koukněte na fotografie kmenu stromu, pokud si nejste jistí. Ze všeho nejdříve si vazelínou ochráním obočí a malé vlásky kolem obličeje. Poté na celý obličej nanesu podkladový krém. Zelenou vodou ředitelnou barvou na obličej a mořskou houbou začnu tvořit texturované konturování obličeje a dekoltu. K zelené barvě přidám i trochu hnědé. Nyní už nalepím jednotlivé kousky latexem k obličeji. Dávejte pozor kolem očí, postupujte pomalu a masku na všech místech přitlačte k obličeji. Okraje jednotlivých kousků masky budou tentokrát záměrně ostřejší, abych definovala rozdíl mezi svou pletí a tím kmenem, nicméně kolem okrajů dám jednu vrstvu latexu pro lepší výdrž. Jak jsem zmiňovala na začátku, vytvořila jsem si i jednotlivé kousky se stejnou texturou kmene a nalepila je nepravidelně na dekolt a krk, abych doplnila líčení obličeje.
Nyní jsem si vzala středně velký štětec, namáčela ho do zelené a hnědé krémové barvy a nanášela tuto kombinaci kolem jednotlivých kousků masky tak, abych vytvořila co nejpostupnější přechod a zamaskovala trošku ty okraje. Poté přidáním černé barvy zvýrazním konturování v oblasti lícních kostí a prohloubím hlubší části masky. Také vystínuji trochu krk. Okolí jednoho z očí jsem kompletně vyplnila touto kombinací hnědé, zelené a černé barvy, takže to všechno více splynulo s kmenem. Nyní nalepuji kousky pravého mechu sem tam na jednotlivá místa masky, jak na obličeji, tak i na krku a dekoltu. Pro nalepení používám latex, ale klidně zvolte jakékoliv lepidlo na obličej. Druhé oko vystínuji v záhybu horního víčka matným hnědým stínem, který rozmažu do ztracena. Do středu oka nanesu třpitivý zelený stín a na hranice s hnědým jsem nanesla tmavě zelený stín pro lepší přechod do toho třpitivého ve středu oka. Také jsem zafixovala okolí druhého oka, protože ty krémové barvy se slévají do vrásek a potřebují trošku zafixovat právě matnými stíny. Obočí jsem tentokrát udělala velmi rychle, větším skoseným štětcem jsem nanesla matný hnědý stín a do vnitřní části obočí trošku stínu zeleného. A ty jsou překvapivě také zelené, v okrajích však vystínované hnědým stínem pro ombré efekt. Nakonec jsem ještě znovu nanesla trochu bílé vodou ředitelné barvy pro rozjasnění. Díky tomuto bílíškovitému šetečku se barva nanesla jen trošku a nepravidelně, což bylo přesně to, co jsem potřebovala. A je hotovo, vyměnila jsem pozadí, ta zelená nebyla úplně ideální, nasadila jsem paruku, která opřímně na kameře vypadá trochu modřeji než v realitě, na hlavu nasadila korunu z větviček a mechu, je fakt strašně jednoduchá, prostě jsem zdrátkovala dohromady pár větviček, co jsem našla na zahradě, přilepila tavnou pistolí mech a celé líčení je hotové. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, já jsem hrozně nadšená tím, jak dobře vyšla ta textura latexové kaše, opravdu to připomíná kmen stromu. Pokud sdílíte mé nadšení, dejte video like, sdílejte ho s přáteli a pokud ještě neodebíráte má videa, můžete začít kliknutím na logo v pravou rožku. Já vám moc děkuji za váš čas a budu se na vás těšit zase příští týden, v pondělí a ve středu jako obvykle. Mějte se krásně, zatím ahoj!